Ve Vážanech na tréninku jsme zastihli mistry republiky, bratry Rozehnalovi, kterým jsme položili pár otázek. Víme, že jste byl po těžkém zranění. Jak dopadla loňská sezona? Loňskou sezónu jsme skončili v mistrovství světa na 11. místě, v mistrovství republiky na místě prvním. Celá ta sezona se nám, řekl bych, vydařila, protože jsme ani tyto výsledky tak úplně neočekávali vzhledem ke zranění, které v předešlé sezóně nás postihlo. Měl jsem zlomenou stehní kost na levé noze a ten nástup do té sezóny byl takový vlažný, ale potom už jsme se rozjeli a dosáhli jsme teda takových docela solidních výsledků. V zimě jste jistě nelenošili. Jak jste se připravovali na sezónu? Celou zimní přípravu jsme absolvovali bez větších problémů. Proběhla v pohodě tělocvična, posilovna, všechno, bazén, tak jak to má být, a v podstatě si myslím, že co se týče fyzičky, tak jsme na sezónu připraveni dobře. Co se týče techniky, tak zůstáváme u stejné značky, a to je RAM VMC, motor Cábl. V podstatě jsou tam nějaké menší inovace, ale nic zásadního. A technika, dá se říct, je taky připravená na sezónu. Pojedete mistrovství světa a mezinárodní mistrovství České republiky. Jaké máte cíle? Co se týče té letošní sezóny, tak příští víkend už bychom měli vyrazit na mistrovství Holandska do Lochemu, kde se jede teda první závod, a dále bychom měli absolvovat ještě druhý závod mistrovství Holandska, který bude následující víkend ve Varseveldu. Tyto dva závody v podstatě budou pro nás takové oťukávací, kdy se potkáme po tom půl roce v podstatě s těmi soupeři a nemáme tam žádný takový jakoby vyšší cíl. Co se týče nějakých cílů do té sezóny jako takové, do toho mistrovského seriálu České republiky a mistrovství světa, tak tam bychom v podstatě chtěli v té republice obhájit ten titul, a v tom mistrovství světa bychom se chtěli určitě zlepšit.